V modelu vrtulníku potom můžete na přehledných diagramech volit typ desky cykliky. Vždy vidíte zkratky jednotlivých ovládacích prvků, respektive toho, jak budou pojmenovány na přijímači. Zvolíte druh desky cykliky, zvolíte, zda máte ovládaný governor, zda používáte ovládání bohatosti na karburátoru spalovacího motoru a systém opět doporučí, jak rozmístit výstupy na přijímači, respektive můžete i zde volit mezi sebou prohazovat jednotlivé funkce a dále je přiřazovat. Pokud vše potvrdíte, systém ještě jednou udělá závěrečnou rekapitulaci, přehledně ukáže, kde je předek heliny, abyste mohli umístit potřebné kabely do správných zdířek přijímače. Menu je v tomto okamžiku přizpůsobeno pro model vrtulníku. Letové režimy u vysílače Hightech Aurora standardně umožňují zpoždění při přepnutí. To znamená, že šetříte především spalovací motor v okamžiku, kdy máte rozdílné otáčky a přepínáte například z autorotace do polohy zapnuto, tak servo plynu najíždí do dozvolené polohy pomalu a méně tak zatěžuje jak motor, který nehrozí tím, že chcípne, tak celou mechaniku, především pak převodové ústrojí. V případě, že si zvolíte přidání dalšího modelu, tak dalšího letového režimu, tak v případě vrtulníkového modelu systém doporučuje klasické idle 1, idle 2, ale oproti drtivé většině vysílačů této cenové třídy přidává navíc idle 3 a dvě nepojmenované idle 4 a dvě nepojmenované letové dva nepojmenované letové režimy na konci. Režim hold je autorotace.